teďka jsi byl jen samá bota, teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáší kliku a v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej jen víc, tak zakřič na něj, ten za dveřma jsem já. Prý mi chcete přidat, jo? Ale odvezte do banky. Jo. Počkej! No, co blbneš? Je. Já jsem měl píchlou gumu, musel jsem ji měnit. Why is it gone?
děláš, ty vole? Ale zapíchni to sám, pruseru. Já nemůžu, teď se naložil. Neblázni, já jsem úplně v prděli. Já toho mám vyhodit, nebo co? No prosím vás, já jsem si vás objednala, vy se tady vybavujete. No prosím tě, promiň, ale já to nechápu. Končíme, milostivá. Jsi blbej, měl jsi to nahlásit. Stane, myslíš vážně? Čau, Vašku. Ahoj. Víš, že stačí málo a jdu si se noři. Nechci si hned 60 000. To nevím, ale musím se hned za každou cenu, chápeš? A co já mám dělat? Já nemám. Teda vy máte dneska náladu, pánové. Nejhorší mu děláme banku. Tady Michal, promiňte pane Mácha, že mám tak pozdě, je doma Franta. Není, je na šňouře, hraju na Slovensku. A jo, vlastně. Tak nic, díky, dobrou. Jo. Ahoj. Co scháníš? To je přece nesmysl, musíš to oznámit. To nejde. Proč? Proč to nejde, Michale? Jsem podmínce. Po vojně jsem dělal u benzínky. Vedoucí tam měl manko, hodil to i na mě. Teď už by mi nevěřili. Pořádku? Jasně. $150. Ahoj. Něco bych od tebe potřeboval. Scháníš Rito? Nemohl bys mě založit. 60. Ale řekni si mamince, tati bučí, jo? Ještě si barvíš vlasy, co? A do držky bys nechtěl, ty kretene! Ale bys si zacvičit, jo? Tak co, založíš mě? Fakt nemáš? Ti říkám, že ne. Zkus candy, jo. Tak nie, čau. Ano? No co tam děláš? Nemůžu se k vám dovolat. No co asi dělám? V poledne ty prachy můžeš mít? Kecáš, kde jsi sehnal? V Rotterdamce. Ale chci do týdne zpátky a 20% navrch. To je ale svině. Tak chceš je? A? Dík. Chtěl bys nadával. Hlavně to koukej sehnat, ať mu to můžu vrátit. Už je ta svíčková? Už to jede ven. Hele, nemáš tam papír? Ne, dobrý, pane. Dobrý. Dnes na kamence nepřipálil. Tohle je ti to lemu. Ne, ne, rafunický, kandický. Ale dlouhý, ale neprovokuj.
dost, že se taky objevíš. Co mi povíš? No co je? Potřeba bych tady jdou počít 60 tisíc. Jenom? No to jsem si mohl myslet. Musíš mít strach, abych tě vrátil. No já tě dám, v životě tě neuvidím. Od nás si vypad, pořádně si nic neřek. Ale teď to teta věděla, ne? Ale nemá cenu se o tom bavit. Stejno, já ty prachy vážně nutně potřebuju. Jseš přesně jako tvůj fotr. Ten se taky objevil, jenom když něco potřeboval. Hele, nemá cenu se o tom bavit. Abytek. Nejsou. Nebudou. Ty taky nepřišli. Kolik nemám. Koupili jsme v Tuzu nový auták. Hej, ale příští měsíc mám dostat honorář z Vídně, tak se stáh? To je pozdě. No, tak co máma? Pořád ještě v Brně? Nevím, asi jo. Čau. Co si dáš? Nevím, něco. Tak já prodám auto. Blázni, Maši tě zabijou, až se vrátí, to nejde. Tak co chceš dělat? Spát? A já ne. Řeju párky. Dáš si? Ne, už jsem jet. Tak Karle, večeře. Jo, už jdu. Kam to dáváš, ty prase? Kdo to má uklízet pořád? Haló? Máš ty prachy? No, ještě ne, ale já je seženu. No a co mu mám zítra říct na Šadamce? No já nevím, řekni mu třeba, že ať ještě pár dní počká, teď já mu je vrátím, ne? Víš, že mi pěkně sereš. Ahoj. Hele, Švorcák je tady. Měj se mi venčit, věš. Jsi přesnej, to se mi líbí. Podívej, Karle, ale já ty prachy prostě nemám. Nemohl bys mě pár dní počkat. To jsme se nedohodli. Já vím, že ne, ale mě to prostě nevyšlo. To je tvoje věc. Do večera je chci. Do večera je neseženu. Hotel Interconti, prosím. Bohužel nic volného nemáme. Lituji. Ano, prosím, nashledanou. Ahoj. Nemáš zbytečně, kde se dát cud? Nemyslím na nic jinýho. Chviličku. Ahoj. Ahoj. Tak pozor. Úsměv. No tak co? Nikdo nemá. Vypadám jako idiot. Ale ti ty. Zaplať to, já musím jít. Co zítra? Já ti brnknu. Na něco jsi zapomněl, že jo? Já to vrátím. Do konce týdne. Zítra. Ty hajzle!
Prosím! Já! V lednici, máma přijde díl. Tati, já jedu zítra na Slovensko, vrátím se až pátek. Dobře, v pátek, ahoj. Jo, ahoj. Promiň, letím do práce, zaspala jsem. Magdo, počkej, potřeboval bych u vás pár dní zůstat. Klidně, Michal je nahoře. Dík. Magdičko, tak co vaši píšou? Akorát minulý týden, že je tam strašný vetro, 40 stupňů. Za ty dva roky už si zvykli, ne? Nic jiného jim nezbývá. Ahoj! Co je? Teď mi budeš za trest vařit, vole. Chovejte se, slušně! Už se tady nechováš, slušně! Jděte, chovejte, slušně, pojďte, pojďte! Co na mě šáš, pust mě! Chovejte se, slušně! Budeš učit chování, ty! Ale to by odsaď vypadnou! Dělej! Zbírá ho! Pustě! Pustě! Ale nám tady nedělejte, vypadně! No! Čať vám! Jak tady žive, kterou uvidíte! Kolik jich měl? 9. Dneska nic nevydržej. Ne, jasný. Co? Co je, že jste dělali? To víš, že nemůžu. Ale nechvěcej, nechvěcej. Ani já nemám lístek, já půjdu zpátky. Počkej, naschle, pane Karle. Počkej, hodím tě na metro. Se nějaký to přestříkal. Dobrý. To je kousek, co? Ráno jsem měl kliku. Někdy tě pozvu, budeš koukat. Tohle včera ztratil. Slušný prachy, ne? No a co s tím? Podívej se na to datum. Pár dní potom přepadení, to je divný, ne? Třeba je to náhoda. Třeba. Nebo taky ne? Ten tvůj parťák je prej pěkný gauner. Čeptu nás autáka a servisu, než ho vyrazili, teď dělá pingla. A toho bacha. Pojdem. Prosím vás, tamhle ta vila je prej na prodej, nevíte? To bych se divil. Tu staví pan Karle, co se těm letě se mají stěhovat. A konec konců zeptejte se, jich jsou doma. Tak dík. Slušný, ne? Slušný. Oni stejně dřív nepřijedou. Tak co bych se nahal. Ahoj. Ahoj.
sněh k tomu. Tam chceš jet? Jo, nechám to promazat. Dělej. Čekám, babetě. Jo. Dobrý den. Dobré. Potřebuji vyměnit volej. Tak si počkejte. Dobře. Pane vedoucí, volal vás ten Kouba, měl byste mu zavolat. Už je to blbý. Starej se o svý, jo? Jak mu to dokážeš? Já bych to zkusil, třeba se chytí. Prvost. Pojď, o nic nejde. Garáže Flora, dobrý den. To je pan vedoucí? U telefonu. Viděl jsem vás, pane vedoucí. Co? Haló? Říkám, že jsem vás viděl, jak jste přepad toho kluka u tý dáčie. Tady jsou garáže Flora, to bude omyl. Ale vůbec ne, a vy to moc dobře víte. Hele, dělej si sraničky z někoho jiného, jo? Vůbec. Už jsi přijel? Ahoj. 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 Jsem tu jenom naskok, musím zase zpátky. Jak to? A kdy se vrátíš? Nevím. Scháněl mě někdo? Jo, nějaký Adamec, byl dokonce i u nás. Máš mu zavolat, prý je to nutný. Moment, ano? Kdyby se ještě ozval, tak mu řekni, že jsem na Slovensku, že mu zavolám, až se vrátím. Hm? A domů nezavoláš? To víš, že jo, mami. Já letím. No tak let. No. Ahoj. Ahoj. Tak co, holky, dobrý? Jo, normál, pane Karle. V těch letech, tak bych to bral. 8. Garáže Flora, prosím. Pan vedoucí. No, prosím. Mlátil jste ho u tý dáče a pak jste mu vzal ty prachy. No hele, ochmelko, dej mi pokoj, jo? To je na nic. Proč je s kradenýma autákama? Na součástky. No a? Už se Tomáš vrátil? Ještě nejde v Košicích. Mám mu něco vyřídit? Dovolte, co to děláte, kam jdete? No co si to vlastně dovolujete, slyšíte? Já jsem vám říkala, že tu není, co tu chcete vlastně? Poslyšte, no to přestává všechno, já zavolám policii! Slyšíte? Jo, máte to hotový. Ano, prosím, pět. Že se tady je ta škodovka. Dobrý. Garáže Flora, dobrý den. Teď mě dobře poslouchejte, pane Bureš. Buď to se už konečně dohodneme, nebo tohle asi víte kam. Tak si vyberte. Prosím vás, o čem to mluvíte? Pane Bureš, na co si to pořád hrajete? Teď víte, že jsem vás viděl. Všechno, chápete všechno? Haló? Jste tam? Jo. Kolik chcete? 60 tisíc. Zítra odpoledne je necháte na recepci v hotelu Jalta. Na jméno Josef Kovář. Rozuměl jste mi? Jo. Stando! Stando! Ano? Něco bych od tebe potřeboval. Ha? Dobrý den.
Dobrý den. Můžu tady nechat dopis pro pan Kováře? Jistě. On si ho pak vyzvedne. Tak děkuju, naschledanou. Naschle. Jak žiješ? Žiju. A ty? Taky. Mohli bychom se zase někdy vidět? Když tak se ozvi. Měj se. A děkuju. Nejezdíš? No, máš teda kliku. Dneska to nesype. Co jinak? Nic. Jo, slyšel jsi to? Pokorně s tím seknul. Je to strojí v poruku. Jenom člověka pozoruju. Zastav mě, ambasador. Co blbne, když jsi chtěl na pankrác, ne? A nic jsem zapomněl. Vezměte mě na pankrác. Děkuju. Prosím. Potřeboval bych adresu na tu vaší kolegyni, co byla tady před váma. A která? Taková mladá, hezká, bruneta. Jo, Irenka. Adresy zaměstnanců bohužel nedáváme. Samozřejmě. Irenko, máš tady návštěvu, pojď a budeš zatím ke mně, ale... Dobrý večer. Já jsem Moravec. Nezlobte se, že vás takhle vyrušuji, ale jedině vy mě můžete pomoct. Garáže Flora, prosím. Vy jste nás chtěl provést, pane Bureš. Doufám, že víte, co to pro vás znamená. Uklidni se, teď už vím, kdo jsi, Tomáši. To je překvapení, co? Jirenka z Jalty mi dala tvoji adresu. Co? Tak poslouchej, chlapečku. Žádný peníze nedostaneš. A neradím ti, abys mi ještě někdy volal. To je kráva. To teda je. Jak jsi mu mohla říct moji adresu? Promiň. To jsem nechtěla. Teď už je to jedno, zapomeň na to. Zlobíš se? Chtěl jsem jenom vědět, co ti nakecá. Ahoj.
musíme na to jinak. Jinak? Jak? Jak? Že bys taky něco vymyslel, ne? A nežvejkej. No co, brejle, ne? Kde je? Dobrý den, my jsme z televize, to je pan profesor. No prosím. My točíme takový dokumentární film, pane profesore, o zajímavých pražských interiérech. Prostali jsme teď taky na vás. A co já s tím? No, jestli bychom se mohli k vám podívat na ty interiéry. Podívejte, mě to vaše televize absolutně nezajímá. Já si to tu nenechám zdevat. Ale ne, to nemusíte mít tak, že bychom vám s tím něco udělali. Známe! Ne, to... Dostanete normálně smlouvu a honorář za pronájem. Ano, já myslím, že to je docela výhodný. Je to slušný. Tak pojďte. Stop! Stop! Budete nechat venku. Víte, jak jsou staré? No, kolik byste řekl? Já nevím, tak... No? No, je to pěkný kousek, to jo. Pane profesore, prosím vás, jaký tady máte napětí? Kvůli světlu, víte? No, potom to vám nic neříká, že? Vy v té vaší televizi máte jiné starosti. Myslíte, že bych jim dovolil, aby mi to tady rozkopali? 120. Máte to tu hezký, opravdu. Tam by se to moc hodilo. Stačil by jenom jeden den, pane profesore. A kdyby to případně měl být? Příští týden. V úterý a ve čtvrtek nemohu, ve středu mám saunu a v pátek mohu jenom dopoledne. Podívejte se, my se vám samozřejmě přizpůsobíme. Hlavně, když nás sem pustíte. To víte, to by byla škoda tohle nemít ve filmu. Pane profesore, dovolte, já bych si vás tady vyfotila, můžu? Já... Můžete jít sem, trochu doprava. Když to musí být. A co bude s tou smlouvou? Já se tu stavím s produkční, ona se s váma nějak dohodne. Tak pozor. A řekněte jí rovnou, že laciné to nebude. Pane profesore, pozor. Hvězdičkový jakuláš. Pane Karlec, můžete na moment? Co je? Kolik by se za to dal? Pěkný kousky. Hezký. No tak kolik? 100 000 by mělo stačit. Proč? Jedna známá to dává za 70. Můžu na tom vydělat třikrát tolik. Jak to? Kámoš má jednoho Němce, který tohle to schání. Zařizuje tady bývák pro nějakou buchtu. Co má být? Vzal by to za 200 táců. To je dobrý kšeft. Ne jo, jenže ty prachy nemám, potřeboval bych založit. Nechám si to projít hlavou. Nedá se na tom prodělat. Tak co, půjčíte mi ty prachy? Nejsem spořitelná. Jedině, že to rozjedeme spolu. Půl na půl. Hm? No jo, ale já jsem myslel, že... Hele, když nechceš, tak nebe. Pane Karlec. No. Tak jo. Ale nic jsem neslíbil. Nejdřív, že to musím odčinit. Jednu kolu.
No. Vyšlo to, chce to vidět. Tak mu to ukážem. Ještě jednu. Čágos. Ahoj. Přišel se podívat? Můžu? Jo, můžeš. Zase něco potřebuješ, viď? Tak to vyklop. Dobrý den, pane profesore, to jsem já. Já. Dobrý den, my jsme přišli tady s paní produkční kvůli tomu natáčení. No, prosím. Máková, televize. Profesor Fyřič je kunsthistorik. Hned to se píšeme, pane profesore, já bych potřeboval vaši občanku. Počkat, Zatrušku, počkat, ještě jsme se nedohodli. Kolik bude za to filmování? Hned to spočítám. Určitě budete spokojeni, já vám přidám takových 50% navrch. Můžu si to tady někde napsat, já vám to hned proplatím, jo? Levné to nebude. Pane profesore, my bychom potřebovali taky někam uložit lampy, třeba do sklepa. A to ne, tam řeč nebyla. Já vám to připlatím navrch. No, vidíte, kdybyste byl tak hodný a mohl mi to jít ukázat. Vy se naotravujete. Já vám to tady zatím připravím, jo? Jestli to uděláte čurdes, tak si to dáte perfektně do pořádku. Samozřejmě. Tak, sem někam si to můžete dát. Zkusím, jestli to funguje, to víte. Lampy, ty jsou drahý. To co děláte? Otevřete! Ono se to nějak zaseklo, pane profesore, nemůžu to odemknout. Tady je to, patrně. Vrdí. Tak prosím, pánové. To víte, jak manžel umřel, už to není ono. Já si ho můžu zvyknout. Jistě, jistě. Tohle sbíral celý život. Kdybych se nemusela stěhovat, tak bych to nikdy neprodávala. A tý gardenky by se vám to stejně nevyšlo, paní Ceřištěvá. No to máte pravdu, takový hod je život. A za kolik to vlastně chcete prodat? No tak za těch 70 tisíc. Já bych si chtěla koupit nějakou menší chatu, abych měla někam možnost jezdit a abych přišla na jiné myšlenky. Už jsem si podala inzerát. Hned to bude, pane profesore. Hned. Nezlapte se. Je to hrozně mrzí, fakt. Měl jsem vás vyhodit hned, jak jste přišli. Koukněte, paní Siřišťová, mně se ty kousky docela líbí. Je to solidní práce. Ale je to dost peněz a já si to musím nechat projít hlavou. No. Samozřejmě, ale dlouho se nerozhodujte, jestli to chcete. Mám zájemce. Jak to? Vy jste minule řekla, že na to nikoho jiného nemáte? No, byl tady jeden, já nevím, jak se to rozvěděl. Zítra vám zavolám. Jaký se máte číslo? My nemáme telefon. Manžel si ho nepřál. Tak vám dám telefon do práce. Dobře, já vás zavolám. Zvu tě na decku. Já vás dám zavřít! Halo, slyšíte? Jste tam? Já vyrazím dveře! Pomoc! Ten šéf je zajímavý a napřed bych chtěl mluvit s tím Němcem. No jo, ale... Nějaký problém? Ne, dobrý. Ať to vyjde. 212, jděte. Čágos. Hele, kdo má zítra službu? Já, za chvíli se sem odstěhuji. Perfekt, uděláš pro mě něco? To co jde? Tamhle jsou. Dobrý den, to je pan Krieger. Karlec. Pojď mi. Tak přejdem k věci. To mám nejradši, čas je vzácnej. Já? Ja? Já. Víte?
před... Preso? I chvíli než tak. Mějte do polu, paso. Schöne Arbeit. Já měl bych zájem. Můžeme klidně mluvit česky a u vás pár let pracovali. A kolik byste za to dal? 150,000. 150 tisíc. Jsou to cenný kousky, zachovali. Takový už dneska těžko se ženete. Děkuju. Já mohu dát maximálně 200 tisíc. Mer nicht. To by šlo. Jak se tedy domluvíme? Já musím teď obchodně do Jablonec. Zavolejte mi v pondělí do hotelu, já? Já bydlím v Interkontinentál. Jak je na vás spojení? Aha. Ein Moment. Víte? To je domů. To je do práce. Ja. Kann ich die behalten? Was? Was? Mohu si je nechat? No jistě, samozřejmě. Ja, danke. Tady za to pomoci. Ale to nechte, dobrý. Also. Tak, naschledanou, těšilo mě. V pondělí domluvený. Auf Wiedersehen. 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 Naschledanou, Wiedersehen. Naschle. V objednej dvě skocky. Jo. Hotel Interconti, recepce, prosím. Promiňte, mám k vám dotaz. Bydlí u vás pan Krieger z Mannheimu? Ano, na pokoji 302, ale momentálně není přítomen. Můžete nechat zkaz? Ne. Děkuju. Takže, danke schön, až to u mě. Ahoj. Ženskýma děláš, co jim slibuješ? To víš, mám vizáž. Karlec. Tady si Řišťová. Jak jste se rozhodl kvůli tomu nábytku? Jistě, jistě, já bych to bral. Počítejte se mnou závazně. To jsem ráda, pane Karlec. Ale kdybyste mi mohl ty peníze dát kvůli té chatě, víte, abych o ní nepřišla? Třeba zítra, jak chcete? Hodil by se vám tu odpoledne? Jo, tak to nemůžu, já jsem v práci. Ráno by to nešlo? To já mám vyhání po úřadech. A nemohli bychom se sejít někde ve městě? Děkuji vám. V 10 musí být u notáře kvůli pozůstalosti po manželovi. To byste nevěřil, co s tím starostí. Můžu vás na něco pozvat? Džus. Myslím, paní Siřišťová, nevykládejte si to špatně. Řekl bych kvůli tomu nábytku. On je to dost peněz, těch 70 tisíc. Byť jsme se dohodli na 50. Mohli bychom být spokojení oba. To ne, pane Karlec, to se nezlobte. To když nechcete, tak to já mám ještě jiný zájemce. Počkejte přece, já jsem to nemyslel tak zlé. Nějak se dohodneme. Dobrý den, je tady Michal? Pojďte dál. Je to v pytli. Hleda, že by vám stačilo 70 tisíc.
Dáš si ještě něco? Neblbně, já tam mám ty prachy. Pojď pryč. Ego, dech mě. Jděte pryč, tam houkne. Houkne to, jděte pryč. Tomáši, pojď. Tome, prosím tě, pojď. Dovolíš? Dáváš si na čas? Máš to? Ne. Ty prachy byly v tom autáku. O čem to mluvíš? Ty hajzle. Nedělej, že o ničem nevíš! Klid, pánové, klid. Nech mě. Chci ty prachy. Kdy to vrátíš? Hovnu ti vrátím. Ale vrátíš. Ať se není neprůstřelný. Šmelí s prachama. A na to nechytíš. Jo, holky. Je na nic. Vila, auták. Ale už jde. Prej stál pěkný ranec. No, co mu říkáš? Tenhle vůlo chodí jenom venčej. No tak já jdu. Jo, na výbacha. Seien Sie, wie komme ich zum Benzeplatz? So? Hodnej pejsek, no hodnej pejsek. No prděle. Pojď sem, no, pojď sem. To neumíš. Pojď. Pojď sem. No, králíče, pojď sem.
myslíte? Schmuckwarengeschäft. Jdi pryč. Nežej ho, nebo nám ho vyplaší. Tak mu to řekni, ne? No tak. Jdi pryč. Pojď sem, podívej, co tady mám. Hele, podívej se. No to je dobrota. Bezale, pojď sem. Pojď sem, ty blbče. Počkej, nezvi na něj, musíš. Nezvi na něj, tak počkej. Pojď sem. Držo. Mám ho. No tak. No jo. Apollon. Bijouterie. Ich möchte Halsband kaufen. Jel jsem. Tak jdem. Počkej, jsem tu hned. Auf Wiedersehen. Čau. Pozdravuj doma. Jeď! Tak Apollo, pojď! Už musíme domů, pojď! Apollo! Apollo? Pane Adamec, máte telefon. Apollo, podívej se, co to budeš mít. Nergot, nežer mu to pořád. Já mu to nežeru, když nechce. Tak jest, no tak ty ticho. Adamec? Mám vašeho psa. Chci za něj 5000 západoněmeckých marek. Zavolám za hodinu. Počkejte, nezavěšujte. Beru to. Ale marky nemám. Mohu vám dát švédské koruny. Marky nemá, chci dát švédské koruny. To nevadí, berem. Dobře. Zítra odpoledne půjdete do Máje. Peníze dejte do igelitu a nechte je v nádržce s vodou. Pánský záchod v prvním patře. Potom čekejte v bistru. Zavolám, kde nechám psa. Rozuměl jste? Jo. Tak zítra. Což dobrá. Hele, bacha jo. Muže, kteří mají velikostní číslo spodního brádla 42 a 47, upozorňujeme na možnost nákupu bavlněných slivků z Čínské lidové republiky. Malá Marcelka Pousková hledá svou maminku. Maminko, dostavte se k oddělení informací řízení našeho obchodního domu. To je dost. Havaj. Dobrý, ne? Jedem. Co je? Víš, co nám dal? Islandský koruny. Cože? Jsou skoro stejný, jenomže za tohle si nekoupíš ani dvě cigára. Prdele! To přehnal. Pane Adamec, já jsem na Island jít nechtěla. To bylo nedopatření, omlouvám se. Haló, jste tam? Doma máte obálku.
7 večer čekejte v Máji. U poklady číslo 5. Dámské prádlo. Kdo? Adamec. Ano. Děkuji. Haló? Tak pane Adamec, jestli toho svého šampiona chcete ještě někdy vidět, zopakujte si to znovu. Ty peníze dáte ráno na stejné místo. Ale marky. Žádný švédský koruny, marky. Rozuměl jste mi? Spolehněte se, budou tam. A co s tou obálkou? Vidíte tu hezkou prodavačku? Tu blondinku? Ano. Ta obálka je pro ní. Zítra touhle dobou se od ní dozvíte, kde je pes. A už žádný podrazy. To je pro vás. On je hodnej, tak já si lehnu na zem, ne? Vážení návštěvníci, chceme vás upozornit, že v našem obchodním domě za 15 minut končí prodejní doba. Jdu si pro odpověď. Pojďte dozadu. Malý moment, prosím vás. Tak co ty uchyláku, co? Ty pracáku, obtěžovat. Počkejte, počkejte. Ale pánové, o co jde? Tak ty nevíš, já ti ukážu, tak ty nevíš, pánové, ty sviňáku. To je nedorozumění. Já ti dám nedorozumění. Podrž se, dostaneš, uchyláku. Yeah.
Ty už se taky pereš? Příště za mnou na les. Pane Karlec. No? Nevíte náhodou o někom, kdo by chtěl žít kulíka bez papíru? Jako nový. Kde jsi k němu přišel? Ale jeden známý ho prodává, nechal by ho docela lacin. Hele, s tím na mě nechoď. S kradenýma autákama nechci mít nic společného. Květa, jenom malý. No to si asi naložím, ne? Kolik chce za ten auták? Musíš mu zavolat, aby ti ten nábytek přivez tuhle sobotu. V sobotu, rozumíš, jindy nemůžeš. No, počkej, ale kam? Kam, na tom nezáleží, řekni mu nějakou adresu, která ti napadne. Prostě spěcháš. Něco si už vymyslí. Jo? Zahni toho, Michale, neblázni. Vstávej, vstávej, nespí už, vstávej. Jsi hrozný, ještě spím. Poslouchej mě, tady máš klíč od auťáku. Jsme domluvený, jo? Měl jsi ho zamčený před barákem a o ničem nevíš. Čágos. Ahoj. Dělej, musím za stěhovákama. Vezu tomu Němčourovi ten nábytek. Tak jeď, pojď. Pozor. Pravej. Dobrý. Jeď. Se vyrovnáme. Trefíš nahoru? Jo. Fajn. Aspoň. Tak co? Dobré. Ahoj, hoši! Jdeme na to! Hej, hoši, dávej na to pozor. Jsou to drahý kousky. Nezoba, šéfe. Ne, já vám připadím. Ale ať se tomu nic nestane. Už jde.
zbláznil jste se? Vy jste hluchej? My jsme přijeli po ten nábytek. Já už to začíná mít akorát dost. To vy jste poslal ten telegram. Že přijedeme. Je doma paní Siřišťová? Paní Siřišťová? A kdo vy jste vlastně? Moment. Země si nikdo srandu dělat nebude. Koukej zmíte do holonku. Marš! To jste neměl. Paní Siřišťová je už 10 let po smrti. Chtěl bych ohlásit krádež auta. Je to tmavě zelený Žigulík ACI 3727. Odvezli ho do garáží Flora. Kde jsi toho? Ale co to běž? Musíme se toho zbavit. No? To jistě je to lehota. Děkuji to. To je pan Karlec? Ty! Ty grázle, pitomej, tohle ti nedaruju! Grázle jste vy a ten váš zeťák, pane Karlec. Ty pacholku jeden, já si se sebou vyřídím. Ty budeš litovat, že jsi mě vůbec někdy potkal. To už chvíli lituju. Takový lidi jako jste vy bych moc často potkávat nechtěl. Pacholku! To stačí, pane Karlec. Teď mě dobře poslouchejte, to, co vám teď řeknu, vás bude určitě zajímat. To, jak jste mě přepadli, to se nechám pro sebe a vy určitě taky, že jo? Víte, o čem mluvím? Takhle vám přišel jenom ten kradený auták. Tak čau. Hele, Michale! Michale, no neblází, počkej! Yeah.